Kontroly dováženého polského masa pokračují, a to i přes výzvu Evropské komise, aby s nimi Česká republika přestala. A aby toho nebylo málo, odhalili veterináři v Praze nelegální bourárnu masa. Jak pokročilo vyšetřování tohoto případu? Funguje u nás černý trh s masem? A nemá pravdu Evropská komise, když označuje kontroly polského masa za nepřiměřené? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je ústřední ředitel státní veterinární zprávy Zběněk Semerát. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobré odpoledne. Minulý týden našli vaši inspektoři nelegální bourárnu masa v Praze na Bohdalci. Zajistili jste tam víc než tunu hovězího masa nejasného původu. Víte už, jak dlouho ta bourárna fungovala a kam to maso směřovalo nebo mělo směřovat? To zatím nevíme, protože jsme úplně na začátku. Podle prvotních informací sdělení toho provozovatele, tak bylo, že bourárna je tam v podstatě krátce, první týden, žádné dokumenty kovizímu masu nebyly a zatím vám ani nezdělil, kam mělo to maso odjet. Takže jsme úplně na začátku a zahajujeme správní řízení v této věci. Prozradíte, jak jste na tu bourárnu přišli? Byl to podnět, vlastně anonymní podnět na bourárnu, protože ta bourárna se vyskytovala v průmyslovém areálu, takže samozřejmě nemůžu sdělit od koho, ale byl to tento podnět, že se tam bourá maso, takže už jenom z této výpovědi se předpokládá, že se to neodehrálo ten den kdy vlastně jsme zajistili to maso a zjistili jsme, že tam taková bourárna je. To maso, které jste tam našli, bylo závadné nebo bylo v pořádku? To maso pro nás bylo závadné, to znamená, nemělo žádné dokumenty a aby mohlo být uváděno na trh, tak musí vlastně být označeno, musí být známo, kde ta zvířata byla chována, kde byla poražena, kde byla bourána, takže pro nás je zdravotně závadné. Dobře, to je ten formální přístup, já jsem spíš mířil tam, jestli jste vyšetřovali to maso, jestli z hlediska zdravotního, pokud by ho někdo snědl, tak jestli mu něco hrozí nebo nehrozí. My jsme to maso nevyšetřovali a na místě bylo okamžitě zlikvidováno. A nedošlo k odběru zorku ani k vyšetření. To je standardní postup? Když nevíte, třeba ta bourárna tam už nějakou dobu existovala, to maso mohlo skončit kdo ví kde? Ptal jsem se kolegu, v tu chvíli se nerozhodli, kdyby bylo, že byla informace, že dodává tam a tam, tak bychom ho vyšetřili na cokoliv, ale tady v tomto případě tím, že došlo k okamžitě k likvidaci a nebylo ani zjištěno, kam by bylo distribuováno, jsme ho nevyšetřovali. V souvislosti s reportáží Polské televize z polských jatek, kde údajně zpracovávali nemocná zvířata, už měsíc od pana ministra Tomana, od odborníků, od analytiků čteme, posloucháme ujištění, že u nás nic takového, co bylo v té reportáži, není možné, protože u nás se vede přesná evidence zvířat, u porážek musí být veterinář, všechno musí papírově sedět, ta zvířata proti tomu masu. Teď vidíme, že v Praze může fungovat nelegální bourárna. Jak je to možné? Tak tím, že je to nelegální, tak vždycky je to kriminální nebo minimálně porušení z těch věcí z hlediska legislativy, to znamená v žádném případě, to není povolení. Trošku se to liší od té polské, protože tam ty jatky byly schváleny, byly schváleny pro export nebo obchodování v rámci Evropské unie, nad nimi měl dozor veterinární lékař. Toto bylo nelegální od začátku, to znamená, my nebyl v našem seznamu, my jsme tam nikdy na žádné kontrole nebyli, ani jsme být nemohli, ale samozřejmě došetřujeme, budeme naší snahou zjistit, uh, zda to zboží nebo to maso bylo z ne nějaké nelegální porážky, třeba přímo u chovatele a tak dále, nebo z domácí porážky, ale to velké množství by znamenalo, že těch zvířat muselo být poraženo více, anebo původně dokumenty měl, ale e, na té porážce nebo na té bourárně dispozici nebyl. Já jsem měl pocit, že všechna zvířata na porážku tak by měla být registrována už předtím. To znamená, že tady tedy je pravděpodobné, že to byla zvířata úplně mimo ten systém? Musela by být mimo systém, ale mohla být, jak říkám, ta zvířata označená u chovatele, mohlo dojít domácí porážce. Ale promiňte, po... že do toho skáču pak by zase museli chybět někde v té evidenci, protože já jsem předpokládal, že se to kontroluje na obou stranách, to znamená u chovatele a potom musí být doklad, že to zvíře někde zmizí, to znamená, že to by tady chybělo. Ano, v tu chvíli by chybělo a samozřejmě může dojít k tomu, že se zjistí, že chovatel zvíře odlásil, ale nebylo dodáno nátky, pak by bylo samozřejmě zahájeno i správní řízení s jakýmkoliv chovatelem, když to není ve spojitosti. Ano, zvíře po narození musí být označený u skotu individuálně číslem, pokud odjíždí nájatky, tak to hlášení je od chovatele, že jde nájatky, Na nájatkách je hlášení z jatek, že ho přijal a ještě je tam výsledek veterinární prohlídky. Ukazuje tenhle ten případ na to, že v České republice funguje černý trh s masem? I částečně ano, protože samozřejmě toto bylo celý nelegální. Říkám, zatím se nám nepodařilo pát, ale jestli původně bylo to maso od zvířat, která byla řádně nahlášena, ale dál byla distribuována jako nelegální, to bude předmětem právě dalšího šetření nás, policie a celní zprávy. Když tedy teď připouštíte, že u nás může existovat černý trh s masem, máte představu, jak rozsáhlé by to mohlo být? Jestli tohle je ojedinělý případ, nebo jestli třeba podobných bouráren nelegálních u nás není víc? Je to ojedinělý, spíše jsme někde zjistili třeba nelegální sklady, ale kde bylo zboží třeba označeno, ale bylo v nevhodných podmínkách. Toto je jeden z těch výjimečných a větších případů, které jsme zjistili, proto jsme okamžitě také informovali veřejnost a zveřejnili jsme tuto nelegální bourárnu. Když vezmeme to pozdvižení, které vyvolala už zmíněná polská reportáž před měsícem, není tenhle ten případ od nás z Prahy minimálně stejně závažný? jako to, co odhalili polští novináři? V každém případě to závažné je, ale tam byl zejména problém z hlediska informovanosti. Tam potom podle následných informací, které jsme získali z polské strany, jak z ministerstva zemědělství, tak i ze státní veterinární zprávy, bylo to, že oni zjistili už tu nelegální porážku někdy kolem 14. ledna, nebo 14. ledna, ale ještě 29. nás informovali o tom, že žádné maso z takovéto porážky nemohlo jít mimo Polsko a prvního už jsme byli informováni a dalších vlastně tři náčlenských zemí, že bylo obchodovatelný. Byly tam razítka, podle informací i ta byla falšována, ale zatím žádné podklady k tomu nemáme, že tomu tak bylo. Po Téhle informaci, potom odhalení nelegální, nelegální bourárny, mám se bát objednat si v restauraci třeba v České republice hovězí? Já bych se nebál objednat, zase většina provozovatelů, obchodníků je solidních, mají svoje provozovny schválené od nás, sami si kontrolují ty odběratele, ale samozřejmě pokud bych měl nějakou pochybnost, tak není na tom nic špatného zeptat, jaký je vlastně zdroj toho masa, určitě samozřejmě nebude předkládat veškeré faktury a další údaje k tomu, ale nic na tom špatného není se zeptat, jestli bere maso z domácích chovu a nebo nakupuje v zahraničí. Z vašeho pohledu, co je to podezřelé, kdybych se měl ptát? Tak podezřelé. Určitě podezřelé je, kde nabízí běžek spoustu jídel a nikdo tam není v té restauraci a tak dále. Nebo když mi to nechutná, je to nějaký špatně zpracovaný a podobně. Je to otevřená ta restaurace jenom občas, takže to asi bych to bylo podezřelé. Na druhé straně nic mi nenutí do takovýchto restaurací chodit. Takže je to doopravdy jenom o tom výběru a o té důvěře v tu restauraci, tak, jak on to provozuje. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je ústřední ředitel státní veterinární zprávy Zbyněk Semerát. Pane řediteli, vy pokračujete v důsledných kontrolách hovězího masa, které se k nám dováží z Polska. Trváte i teď, to znamená v pondělí 4. března v podvečer, na tom, že ty kontroly jsou nezbytné a adekvátní tomu, co jste zjistili? Podle nás jsou nezbytné, protože my nejsme schopní to, co po nás veřejnost chce a to, co my bychom rádi aby exportované maso nebo maso k nám dodávané z Polska bylo zdravotně nezávadné. To znamená, my jsme schopni brát na mátkové vzorky tak, jak to děláme celoročně, ale tady se ukázalo, že zcela výjimečně ani nebývá salmonella u a tady se objevila ještě to byla salmonella enteritidis, to znamená může způsobit onemocnění u lidí. Ne, že by se salmonella nevyskytovala i v jiné mase, ale toho hovězí je zrovna takové, kde se dělá tatarák a není teplně ošetřený. Protože u salmonely je vždycky důležité, že to maso nebo ta potravina je teplně ošetřená, ale vždycky tam hrozí taková ta sekundární kontaminace toho prostředí, ze kterého se může nakazit. Takže tím, že je potřeba a potřebujeme mít nějakou jistotu, že byla už přijata taková opatření v Polsku, aby se Minimalizovalo nebo, pravdy, nebo zabránilo tomu, aby e, maso, které jde do jiných členských zemí, včetně České republiky, pocházelo e, z jatek, bouránek, které jsou pod kontrolou, a my ty informace zatím nemáme. Takže si myslíme, že mimořádná veterinární opatření, která stanovila těm místám, místům určení na území České republiky, že než je uvolní na trh, musí mít negativní výsledek. Laboratorní vyšetření na salmonely jsou adekvátní. A platí stále, že ta salmonela byla objev, objevena jenom u jedné zásilky z Polska, pokud se bavíme tedy o hovězím? Ano, byla objevena pouze u jedné zásilky. Není to e... málo, dá se z jednoho případu usuzovat, že tam není schopnost polských úřadů zajistit bezpečnost? Ale on to navazuje na tu předchozí kauzu, kdy vlastně prvně to zmínilo Polsko, nezmínila to Česká republika a sami řekli, že tam problémy mají jak s dosledovaností se značením, tak s rozsahem veterinárního dozoru, kdy z nedostatku lidí tam provádí veterinární dozor na jatkách, soukromí veterinární lékaři, Kdy toto vlastně kritizovala a řekla, že je to v rozporu s legislativou Unie, Evropská komise, byť žádné ještě předpovědi. Takže podrobné za, za těchto okolností si myslíte, že byť to byla jedna zásilka, tak je to adekvátní. Ano. Měl podle vašich informací někdo v České republice zdravotní problémy v souvislosti s konzumací polského hovězího? Nemáme žádné informace, že by měl problémy. O všech těch našich zjištěních informujeme. Hygienu, co se týče ministerstva zdravotnictví, a už se spolupracujeme. Takže pokud by někde nějaké problémy byly, tak bychom se podíleli na tom došetřování, ale nemáme žádné toto zjištění. Evropská komise minulý týden vyzvala Českou republiku, aby s těmi kontrolami přestala, abyste nevyhověli, alespoň avizovali jste, že nevyhovíte. Je to pravda? Pokračují dál? Je to pravda, nevyhověli jsme a proběhne jednání v Bruselu, kde zase zmíníme naše důvody, které vedou k tomu, proč s nimi nechceme skončit? A... a to je běžné, že členská země Evropské unie nevyhoví takovéto výzvy Evropské komise, nebo je to unikátní případ? Není to unikátní případ v minulosti, asi pamatuju, ve vztahu k BSE. Francie také nedovolila dovozovizu maska z Velké Británie. Asi před dvouma měsícema se odehrálo to, že Polsko nesouhlasilo s obchodování s prasaty z Litvy a vydalo také toto opatření. Takže není to, že bychom byli první v Evropské unii. Čím si vysvětlujete tu výzvu Evropské komise? tak ta výzva je o tom že na jedné straně tlačí na Polsko aby přijala adekvátní opatření podle Evropské unie tato opatření, kdy část té zodpovědnosti, která není přímo dána legislativou, protože jsou to mimořádná veterinární opatření, jsou přenesená. Když to řeknu na obchodní subjekt, a to bych řekl, že je ten hlavní problém, protože ona říká, když to ve 100% si klidně kontrolujte, ale musíte to dělat vy jako úřední veterinární lékaři na náklady státu, pak si to dělejte a nemáme s tím žádný problém. A nemají v tom pravdu? Tak do určité míry by měli pravdu, ale tady nelze zabezpečit 100%. Veškeré toto zboží je rychlou obrátkové. Nejsme... A nemůžete to alespoň proplácet? Proplácet toto nemůžeme, protože to zase neumožňuje legislativa národní, která je daná za mimořádnýma a opatřeníma, takže nejsme schopni to proplácet, není to o tom myšlenka. Přijde chceme, vám nebo... to fair vůči těm, kteří dovážejí polského vězí? Tak je to o tom, že oni sami si měli nastavit vlastně podmínky, protože. Počkejte, právě, ale oni přece nemusí mít žádné problémy. Tohle se týká i těch, kteří dovážejí maso, se kterým nikdy žádné problémy nebyly. No, nebyly problémy. Dříve v některých kauzách se vyskytovaly a obecně jde o to, aby ten obchodník dodal maso, které je zdravotně nezávadné a pro nás s tím, že když to řeknu občané a trh to vyžaduje, aby tak to bylo na našem území, tak ničemu jinému jsme přistoupit nemohli. Je to ne, není přesně stanoveno dokdy, ale to na omezenou dobu v momentě, kdy získáme ty záruky z polské strany, že už přijali systémová opatření, tak samozřejmě rádi ta mimořádná větrná opatření zrušíme. V současné době jsou v platnosti jeden týden. Kdy předpokládáte, že by to mohlo být nejdřív? Tak, tak jak jsme diskutovali o tom, a Polská veterinární zpráva říkala a Ministerstvo zemědělství v Polsku, že by opatření měla být přijata do konce března, takže předpokládáme, že by platila mimořádná veterinární opatření do konce tohoto měsíce. Pokud vaše argumenty neuspějí, Evropská komise bude dál trvat na tom, aby ty kontroly skončily. Budete to potom respektovat? tak samozřejmě čekáme na to, jak zareaguje, bude o tom hlasování, které by mělo proběhnout ve čtvrtek v Bruselu na stálem veterinárním výboru, takže uvidíme, jak se k tomu postaví ostatní členské státy a musíme počkat na to, jak bude vypadat to rozhodnutí Evropské komise vůči České republice. A pak byste a ho pak, respektovali. Pak musíme se podle toho zabezpečit. Minulý týden se objevila salmonela také v kuřecím mase dováženém z Polska. Uvažujete o tom, že byste třeba ta opatření, která se týkají hovězího Šířili i na kuřecí? Tak samozřejmě i všechno toto se může zvažovat. Zase u drubežího bývá častěji salmonela, protože je to dáno s principem toho chovu. Tady samozřejmě my jsme veškerou tu zásilku pozastavili, ale samozřejmě tím zase, že to bylo maso určené řeknu i k okamžitému zpracování, tak bohužel se dostalo zase na trh a byla větší část, nebo byla větší část konzumována. Takže samozřejmě i toto je možné zvážit, ale v současné době jsme ještě o tom takto nerozhodli. Co by se muselo stát, abyste tak rozhodli? dalších několik případů? Další případy, které by se opakovaly a ukázalo se, že samozřejmě je tu další nějaký selhání. Tady zase výroba nebo zpracování toho masa, ty šarže se děl dělají jinak než třeba u hovězího, je to třeba z celodenní zásilky, takže i ten objem může být větší než v případě třeba toho hovězího, kde se tak velká vlastně ta šarže nedělá. Hostem 20 minut radiožurnálu zůstává ústřední ředitel státní veterinární zprávy Zbyněk Semerát. Ještě k těm kontrolám, která, které probíhají, by mě zajímala jedna věc. Kdo o nich rozhoduje? Rozhodujete o nich vy jako státní veterinární zpráva nebo ministr zemědělství? Tak o kontrolách rozhodujeme my, my to máme daný zákonem a... Co se týče kontrol, tak my na základě analýzy rizika, to znamená, vyhodnocujeme, jaká je situace u nás, jaká je v zahraničí, jaká chodí hlášení právě třeba v tom systému RAS a všechno do a na základě toho stanovujeme rozsah kontrol. Některé kontroly jsou stanoveny legislativou, to znamená, jak často, co musí být kontrolováno. Ale tyhle mimořádné jsou tedy na vás. Tyto mimořádné kontroly jsou na nás. Konzultoval protože... jste to s panem ministrem Tomanem? Samozřejmě, toto konzultujeme, protože i pan ministr má možnost opatření, která trvají dále jak 15 dnů, zrušit nebo změnit a tak samozřejmě i mimořádná veterinární opatření celostátní povahy v tomto směru vydává státní veterinární zpráva, ale zveřejně ministerstvo zemědělství, které je dáno v souladu s veterinárním zákonem. Já se ptám i proto, že v souvislosti s panem ministrem zemědělství Tomanem se někdy mluví o možném střetu zájmu. Rodina pana ministra má společnost Agrotrade, která mimo jiné produkuje drůbeží maso, je tedy v konkurenci Vztahu k polským producentům masa. Vylučujete, že tohle to mohlo hrát nějakou roli? Já to naprosto vylučuju, protože e, musím říct, že název té společnosti slyším od vás poprvé a se tím nezabývám. A vy vůbec nevíte, e, jaké, e, jakou má minulost pan ministr, že měl vazbu na nějakou firmu? A tak to samozřejmě vím, že má vazbu na firmu a mám v tomto okamžiku už jenom kvůli tomu, že přijímám ta opatření a děláme je doopravdy po té odborné stránce a nakonec jsou i v souladu s tím, tak jak jsme postupovali vůbec od té kauzy Polska, když jsme řekli, že budeme dělat monitoring v případě, že zjistíme, že maso je zdravotně závadné, zveřejníme firmy a já jsem samozřejmě eh, ani do této doby netuším a bereme vzorky napříč celou republikou od různých firm, takže nevím, která firma to bude figurovat v tom. A Dobře, ale bez ohledu na to, jaká je to firma, tak to, že rodina pana ministra podniká v masném průmyslu, nehrálo roli. Žádnou roli to můžu potvrdit, že vůbec žádnou roli to ve stavu ke státní to zprávě nehraje. Pan ministr v té kauze polského hovězího masa je od začátku dost razantní, dokonce na jednání sněmovního výboru tvrdil, že v luxusních pražských restauracích vydávali polské hovězí za luxusní americké stejky, což se nepotvrdilo. Neměl z vašeho pohledu být pan ministr zdrženlivější? tak v tomto měl být zdrženlivější. On to pronesl trošku v jiné souvislosti, já jsem seděl vedle něj. On spíš to říkal ne ve stavu a neřekl přímo, že by bylo vydáváno polské, ale že se nejedná o levné restaurace, kde by se nepředpokládalo, když to řeknu, že musí nakupovat levnější polské, byť třeba zdravotně nezávadné maso a my jsme nikdy ty restaurace nezveřejnili, protože podle výsledků vlastně toho masa, který jsme tady měli, bylo zdravotně nezávadné a nikdy jsme k tomu nepřispěli. Ani neměli jsme jste žádné jste tu neměli. informaci, zvlášť potom, jak se začala propírat v médiích, dříve dementovat? tak mě to nepřísluší, protože ani ty kontroly nedělám na, v tomto směru. To na... Já dělám Otranářský kontroly inspekcii. v restauracích, co se týče skladu a zdravotní nezávadnosti, ale ve stavu k tomu, co je nabízeno zákazníkům jako státní větrná zpráva, žádné kontroly neděláme, proto by z mé strany nebylo správné ani dementovat, ani potvrzovat tuto informaci. Pojďme ještě k těm opatřením v Polsku, o kterých vy už jste mluvil. Přesně před měsícem po té reportáži v Polské televizi řekl pan ministr Miroslav Toman, cituji, s panem ministrem polským Ardanovským jsme se. Do dohodli na uší spolupráci našich dozorových orgánů. Přesvědčil jsem pana ministra, že naši veterinární inspektoři vyrazí do Polska, aby si ujasnili technické detaily spolupráce a osobně se podívali, zda opatření v Polsku fungují. Konec citace. Už jste vy a vaši kolegové byli v Polsku? My jsme v Polsku nebyli, protože nemá význam teď jezdit do Polska. My čekáme právě, kdy nám bude sděleno, že už byla přijata ta systémová opatření a pak máte prvé význam tam dojet a podívat se na to. My to nebudeme dělat. To znamená, žádnou... nemá smysl to konzultovat třeba během toho měsíce, který už uplynul? tak konzultovat ano, ale v současné době oni ty konzultace probíhají zejména na úrovni ministerstva, ale i samozřejmě veterinární zprávy, ale z naší strany musím říct, že by bylo hloupé chtít. Dneska nám sdělte, co jste včera udělali a co uděláte zítra. Takže ta informace byla ucelená, že v průběhu měsíce března budou nastaveny ty systémy jinak v Polsku a tak dále. Takže v momentě, kdy my obdržíme informaci, že byly nastaveny, tak požádáme, zda můžeme přijet, protože samozřejmě jako státní větrná zpráva žádnou kontrolu na polských jatkách, zpracovnách dělat nemůžeme a my se tam pojedeme podívat s odborníky na to, aby jsme se podívali, jak to funguje. Takže z naší strany ta návštěva bude na pozvání polské strany a bude záležet samozřejmě na nich. Kam nás uvedou. Pokud budeme mít možnost, tak si vybereme ze seznamu schválených třeba Jatek a bouráren, tak aby bylo to nezávislé a mohli jsme se přesvědčit. Ale termín tedy to... zatím nemáte. Termín zatím stanoven nebyl. Říká dnešní host 20 minut Rady žurnálu, Ústřední ředitel státní veterinární zprávy. Zbněk jsem rád. Díky, že jste byl naším hostem, díky za odpovědi zase někdy na viděnou. Já děkuji za pozvání a schánu. Od mikrofonu se i Tomáš pancíř.